A když tam nechci spadnu? Tady by se bavili přírodě. To jo, tady přesně mě jsou. Hele, tamhle to bublá, viděli jste to? Aha, to byla asi nějaký to. Vypadá to nějakou sít, ne? Když tebe byla cítit. To jo, teda ne, to ne. A když tam plavé ryba, tak to je bez dražky. Dneska nejde kábel.